Tým Pembeš. Počkej, on hraje Haalanda. Není šance prohrát. Kesav, hele. Vůbec. Mám tým jakože docela přepalovej, ale bohužel jsem slabá močka. A tak tady na tomhle streamu nikdy jako moc lidí nezajímá, jaký mám výsledek a kolik rozbiju gamepadu, víš co. Co si budem. Oh shit, to jsem nechtěl. Jinak díky moc ještě za toho hosta, díky moc, kámo. Máme. Konaté, ale hovno. Pojď, zabuj! Vole, Anthony Marshall. Ajajaj, kluci, dají nám to hoří, ty vole! Zasekávačka. Balon pod sebe, další zasekávačka. Oh shit. Dobrý, pojď. Ojajaj, ojajaj, pojď. Bude to... Mě to zajímá, já ti fandím, ať šetříš na gamepady, náhodou hraješ dobře, aby se ti... To, že skillu, anebo vytvářím šance, neznamená, že hraješ dobře, kámo. Hlavně ne ve FIFA. Hele, ve FIFA fakt je jedno, jaký máš skill, tam prostě musíš mít klidnou hlavu a tu tady jako určitě nehodlám mít. Ty vole, co by to bylo za stream? Ale to, jako takhle, já že hraju FIFA neznamená, že jsem FIFA, jo. Já vím, ono to zní hodně divně, když 70% mého kontentu je FIFA, ale já se fakt nepovažuji za FIFA, že bráku. OK. To jsem jako nemusel utíkat, a je to gol. Wow, OK. Ty růžový sítě jsou fakt topka. Co jsou fialový? To jsou fialový. OK. Tím poš. Já tady usnu, kámo. Mbappé. Pak na penaltu. Tyhle FIFA je to fakt oblíbený. Pískat penaltu jenom za dotyk. Myslím si, že Lucky by mohl potvrdit. Kámo, to není FIFA 20, vykašli se na... Týpek tady, vole, jezdí s SDZ-kama, vole, si spletl FIFčů ne ještě. Jebe ti, to bolí, strašně to bolí, bráško. No jasný, break. Kdo tady je? Haaland, ok, to je cajku. Ne, kámo, zase k němu. Shit. Oh, ok. Počkej, co tady máme za skill move? Jedem.
Já jsem dával na CRka. Kámo, tak co tohle? Tak už zablikl i Leeds, zajímavý zápas. Zas neuznal v Evertonu, já se poseru. Messi, ahoj. Počkej, jak chcete mi říct, že... Počkej, no to, počkej, cože? Ten Juventus fakt, rip, no. Dva tikety v p***i, no, že jsem věřil Juventusu. Že jsem já věřil Juventusu. Dva tikety opět zase KO. Já už na to nemám psychicky. Pak hele, pane, zlatý automaty jako no kapa. Já vydělávám na automatech víc jak na tiketech, to je hustý. Absolutně to nechápu. Počkej, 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 tady máme lajnáře, vole! Pojď sem, kam jdeš? Ne, tam jsem to nedával, bráško, dával jsem to na babička, ty... Už mi to nebá, hele. Ne! On to dá prostě pozdě, kámo. Hej, já to prostě nepochopím. Ty mačkáš přihrávku a ona se neděje. Ty mačkáš přihrávku, ale prostě ono to trvá, ty vole. Ta hra je v piči, dal jsem předevčerem zelený lajny a fakt jsou prakticky... A fakt nejsou prakticky vidět. Ale koukám, že u ty Sevilly asi to taky nedopadne. Tak díky, Jube. Vás někdy dám ještě na tiket. A soupeř asi, ty vole, to mi ani nezdálo, že to tak vyrovnaný zápas, upřímně. Juve, italský Liberec, je to tak, kámo. Liberec už nedávám prostě, ty u mě skončili. Jen tak mezi náma to byl pánové ball roll, ty. Pád zničo! Ty odrazím, já se z toho jednou zeblu. Ne, nebudu negativní dement, nebudu negativní dement. To si povíme, až dostanu góla. Konec. Díky, Juve. Co, hej, kámo, mě to nedělá ball roll, proč to tak ustřelím vždycky? Gelson. OK. Ten tohle jsi tam přiběhl jak Superman. Teď bráško. Ježi, a pojď se, on jenom utíká, kam on jenom utíká. Mě tady ty lidi úplně, ty vole, já bych tady ty lidi zabanoval. Aha. Já bych takový lidi jenom zabanoval prostě. Banoval bych to. Lajnaře, pojď. Pětikurnový, vole. Tak tohle si jeden faul. On se bugne! On se prostě bugne! Já tu... To je jasný, jak ten zápas dopadne. Prohraju, kámo! Prohraju, já to vím! Já to vím, kámo! Tak mi dej gola, ať už to vypnu. Odraz!
Hej, to je taková fraška tahle gamesa, ty. On jenom drží sprint, kámo. On jenom drží sprint, on nedělá nic jináčeho, než drží sprint, vole. To je totální magor, vole. Tak taky umím sprintovat, pojď. Počkej, tady je Kimpen. Pojď. No jo! Proč jsi nešel do náběhu? What the fuck? Máš tam na instrukce nabíhat do vápna, ty demente! Tak to mě kuruje na palici. Tak to ti bráško. On má nabíhat za obranu a on tam prostě stojí. On tam stojí. Taktický, vole. Dane, drž pí. Dane, ale nikdo na takovýhle chytrolíny. Tady není zvěda, vole. Tady se hlavně pí. Tuhle ku... Dáme tady absolutně, vole, se nejede žádnej tryhard, vole, tady se jede hlavně pí. Sračku. Na zadní, pojď! Je škoda no, že tam prostě nikdo není na dorážku. A po, ty neběžíš do, a je, běžíš rovně. Já už jsem se řekl, bráško, jestli náhodou nejseš nemocnej. No hlavně nemám čas, Mates. Čau, čau, čau. Pojď, trhej! Trhej! Tak to přetáhnem, ne? Dáme na zadní. OK, počkej! OK. To by šlo, ty vole. Ano! Ano, pane bože! Let's go! No, 2-1. Ahoj, to tričko v topu. Jack Daniels, vole, jedině, teď bych ho potřeboval. Teď bych jako potřeboval vypítat kůtu.